Ke sledování pořadu vás zvou. Učíme auta česky www.autacesky.cz. VTEC, výrobce přilep a oblečení pro motorkáře. Mediasport.cz, motoristický videoserver. TimeSeal, výrobce těsnících a hydraulických systémů. V Petrovicích u Karviné se konal šestý podnik seriálu Mezinárodního mistrovství republiky v motokrosu. Zatímco se díváme na start druhé jízdy třídy MX2, pověsme si, že v obou rozjížďkách veteránské třídy zvítězil Miroslav Kučírek. V Petrovicích se nevydařilo počasí, pršelo tu už v sobotu a znovu začalo v neděli před závodem. Nejhorší podmínky čekaly na jezdce v prvních jízdách. Na druhé ve chvíli vysvětlo slunce. V obou jízdách dokázal zvítězit Petr Smitka. Úvodní rozjížďku nedokončil vedoucí jezdec mistrovství Marek Sukup. Ve druhé jízdě si ale zajistil stříbrnou příčku. Na celkovém druhém místě skončil Maďar Vence Svoboda. V jízdách druhý a třetí. Výbornou třetí pozici si zajistil Ondřej Brendl. V jízdách třetí a šestý. Marek Sukup si i přes výpadek z první rozjížďky udržel vedení v seriálu. To už jsou celkové stupně vítězů petrovického závodu. První Petr Smitka, druhý Vence Svoboda a třetí junior Ondřej Brendl. Přesto, že se na rozmoklé trati hodně padalo, nedošlo tu k žádnému vážnějšímu úrazu. Teď už se pojďme na chvilku podívat na prestižní domácí třídu MX3. V úvodní jízdě zvítězil Francouz Florent Richier před obhájcem domácího titulu a vedoucím jezdcem dosavadního pořadí Martinem Michkem. Ve druhé jízdě si tito jezdci pořadí vyměnili. Dopadlo to tedy přesně jako na předchozím podniku v Dalečíně. Michek i Richier získali stejný počet bodů, za jedno první a jedno druhé místo. Celkovým vítězem závodu se ale pokaždé stal Michek, protože podle pravidel na lepší umístění dosáhne ten jezdec, který skončí lépe ve druhé rozjížďce. Richier se nezúčastnil všech odjetých závodů a tak na titul může pomýšlet už jen čistě teoreticky. Martin Michek se tak mohl v cíli druhé jízdy radovat nejen z vítězství, ale také z toho, že si upevnil vedoucí postavení v průběžném hodnocení seriálu. Za Michkem a Richiem skončil na třetí pozici Petr Bartoš. Ke sledování pořadu vás pozvali. Učíme auta česky www.autacesky.cz. VTEC, výrobce přilep a oblečení pro motorkáře. Mediasport.cz, motoristický videoserver. TimeSeal, výrobce těsnících a hydraulických systémů.